Vítám vás u dalšího videa, který se týká světových náboženství a jsem v Berlíně. A je tady úžasná věc, tohle za mnou, prosím vás, je chrám tří náboženství. Tři v jednom, něco jako Nescafé. Když se podíváte tady na ty cedulky, já to pak ještě natočím, tak zjistíte, že to skutečně je tady úžasná budova. Je taková teda prostá, což se mi docela líbí, protože takhle, když už by měly vypadat kostely, tak asi takhle, jo. Vlastně z úplně jednoduchého materiálu, prosklený, vzdušný. Vlastně hlavně kvůli tomu, aby prostě na lidi nepršelo, když tam jsou, a ne kvůli tomu, aby se tam schraňovaly nějaký zlatý věci, aby to přetrvalo miliony let jako nějaký pyramidy zasraný. No, možná si říkáte, tak k čemu vůbec takovýhle chrám je, co tam jako dělají? Já si myslím, že je to super nápad, už jenom kvůli tomu, že to boří trošku představy těch tradičních konzervatistů. Protože když si vezmete konzervativního křesťana, nebo jakýkoliv muslima, konzervativního teda žida, tak ty by samozřejmě byli proti tomu. Vemte si, že v ortodoxním židovství nesmí ani muže a ženy být na stejném místě při modlitbě, na to, že aby tam byli takhle s nevěřícíma. Já si myslím, že v tuhle těch chrámech sjednocení, když to tak nazveme, je skutečně budoucnost náboženství. Podle mě by teda hlavně se většina těch kostelů, které vůbec existují, měly předělat na něco podobného. A nejenom na kostely nebo budovy tří monoteistických náboženství, ale všech náboženství. Jo, proč by jsem nemohl hinduista, buddhista, kdokoliv? Zajímalo mě, co si o tom myslíte vy, já ještě tady natočím nějaký kousky. Škoda, že není otevřeno, bohužel jsme to prošvihli, ale co se dá dělat. No a těším se vás příště. Co tam brzně děláš? Ale mě přijde, že tuto budova to není. Ale teď to tady stavíme. To je tuto budova, ne? Za nám? A tuto není toho natuka. Je hloupo. Tak se koukni, jak je to jako několika patrový to má být. Jo, to teprve budou teda opravdu stavit. Podívej, tohle vypadá stejně, no. To staví. Jo, to staví tady vedle. Tady to bude vedle, asi ne. To je jenom infocentrum do píče. Není. Jo. Tam takhle jsou udělaný, že tam budou, to jsou západy. A aha. Aha. Tohle to teda jenom nějaký infopavilon k tomu chrámu, protože ten chrám samotný se všema věcma asi ještě postaví, takže zatím holte jenom podat. Podle tohohle papíru to vypadá, že ty tři náboženství nemají stejnou modlitebnu. Mají tři různý, které jsou ale pod stejnou střechou. Což je docela taky zajímavý nápad. Každopádně stavba začne až v roce 2019, takže pokud jste do toho interesování, tak prý se můžete přidat, jakkoliv to podpořit. A ta budova, která tam stojí do teďka, tak to je vlastně něco jako začátek, kde teda už probíhají ty setkání, ale jenom tak na nečisto. A takhle to bude vypadat.